Já mám s sebou knihu, svoji nejoblíbenější, a to je kniha Okno vesmíru do Kořan, ještě s kresbami Karla Soutka. Chci si to nechat podepsat. A pak tady mám fotoaparát, protože si to musím zvětšnit. Jak je rozmazané, ne? Teď je to hezčí. Očekávám, že to bude zajímavé, zabavné. Úžasné, jo. Jsem tomu nevěřil, já jsem úžasně překvapen a jsem šťastný, že jsem zde. Astronomie je velice perspektivní zaměstnání, protože má v budoucnosti co dělat. Děkuji vám za pozornost.